like a lone wolf stalking its prey. You can try to hide, you can try to run. I caught the scent, I smell the blood. I'm coming for you. I'm coming for you. Letošní rok jsme zařadili druhý ročník sokolovské 12hodinovky v běhu. Trasa je stejná jako loni a přijelo nám 20 závodáků na běžeckou část sokolovské 12 a všichni si pochvalují jak trasu, zázemí kempu, tak organizaci závodu a máme na to jenom kladné ohlasy. Přijelo k nám do Sokolova 100 závodníků. Letošní rok proběhl 6. ročník Sokolovské 24, kdy 4 roky máme stejnou trasu, kterou si závodníci oblíbili. Rádi bychom poděkovali našim dlouholetým sponzorům, který náš závod podporují. Zmíním Karlovarský kraj a město Sokolov a z privátního sektoru Suaz Group a Sokolovská uhelná, Baustav a spoustu dalších firm, které nás podporují jak finančně, tak materiálně. Za to jim patří velký dík a bez nich bychom náš závod nebyli schopni zorganizovat.